Čes lidi, zdraví vás Rony u dalšího videa z Pokémainu a jak vidíte, tak mám opět svůj skin. Nakonec jsem se vykašlal na multi MC, stal jsem si originální launcher a tak nějak jsem ten Pokémain nacpal do něho. No, ale o tom někdy jindy. Dneska si totiž budeme povídat o úplně něčím jiným, a to konkrétně o tom, jaký je progres konkrétně na mým novým baráku na lomeno RGTP Ostrov vody. Jinak vy se semka nedostanete, protože tady je zakázaný region, takže I'm sorry. Já se tady zaběhnu teda k tomu, co jsem tady postavil. Postavil jsem tady tohlensto. Mělo by to být teda něco jako iglu. Vypadá to, si myslím, že asi dost zajímavě. Není to zas tak těžký. Není to žádná náročná stavba, je to jenom prostě, dalo by se říct, kus ledu. Takže tak nějak to vypadá, no. Dveře mám udělaný z Carpenter's Garage vrat. Inspiroval jsem se od Ctenyho, který je má vlastně taky. Takže copyright jak prase. A samozřejmě, jo, je to dělaný podobně prostě. Vypadá to, myslím si, že hezky ty dveře. Já jsem si tam nechal to sklo. Jinak, kdyby náhodou někdo chtěl pomoct Ctenymu se střechou, tak mě můžete dávat víty nebo rovnou už hejbal bloky, protože si z nich dělá střechu a jaksi pořád není jich dost. No, ale co dneska budeme vlastně dělat, to je to, že bych nějak chtěl vybavit ten barák, potom bych chtěl naexpit nějakého Pokémona a tak nějak všechno možný, no. Zkrátka, co bychom se mohli dát? Já jenom ještě řeknu, že tady s těma glowstonama byl docela problém, protože jsem si myslel, že glowstone nerozpustí led, ale jak jsem semka poskládal jenom glowstony, tak prostě mě začal tady ten průhledný led okolo roztávat a bylo to fakt hrozný. Takže jsem to nakonec vymyslel tak, že jsem ty glowstone dal do Carpenter's bloku, přikryl jsem je ledem a ono to nějak nějak už se to neroztává. Tenhle je tam jenom pro design, není to nic jako, že když tam dáte něco jiného, tak to zase roztaje, je to tam jenom prostě tak nějak, aby to nebylo moc žlutý oproti ostatním věcem. No a teďka bych si to nějak šel vybavit. Takže, o, tady mám ještě cestotvůrce. Já jsem tady se pokoušel dělat cestu, ale nějak se mě to nepovedlo. Protože jsem udělal blbý bloky. A nedal se mi vypálit. A tím pádem se ta cesta udělala šedivá. Za což by mě ten asi moc nepochválil, tak jsem si z toho udělal aspoň dveře. Který nemyslím si, že vypadají úplně špatně. A už, kdybych to dal z něčeho modrýho, tak by to už bylo takový moc přeplácaný, si myslím, takže si myslím, že to není zas tak hrozný. Jinak design dveří si změníte Carpenter's Hammerem. Stačí na to kliknout pravým tlačítkem a už se vám to mění. Můžete to nechat takhle, jak to má Ctenny třeba. Nebo takhle zajímavě vroubkovaně. Já jsem si to nechal takhle proskleně, protože tak se mi to nejvíc líbí. A asi se to k tomu i nejvíc hodí, takže to nechám takhle. A já myslím, že se můžeme dát do vybavování. Já bych sem chtěl dát hodně těch věcí z toho Carpentru. Jako třeba postel a takhle. Ale k tomu potřebuju jít domů. Takže lomeno home. Až sakryš. Lomeno home. A jinak bych ještě si k sobě vzal Eevee, aspoň teda tu jednu, co mám, a mohl bych jí dělat happiness, protože pak budu vyvíjet, že jo, v Espiona nebo Umbreona, takže pohodička. Jinak další novinka, můj Archops už je level 100,
Dost jsem ho nalevlil, ale ty poslední dva levely už jsem na ně hodil rare candy, protože to se fakt nedalo, bylo to hrozně dlouhý. Takže už mě zbývá... No, zbývá. Ještě Arcanine a budu mít jakoby asi první trojku na gym leadery. Sice bych na ně teoreticky už mohl jít teď, ale jak si ještě moc nevěřím. Vzhledem k tomu, že třeba jsem nedělal vůbec ty EVSK, no možná bych někoho dal nějak haluzácky, ale možná v příštím díle už to zkusíme, nechci nic slibovat, ale no, dost kecání. Já myslím, že se dáme do výroby našeho vybavení do baráčku, takže bed si uděláme carpenterovou a potřebujeme na ní vlnu. Takže myslím, že tady jsem nějaký carpenter bloky měl. Jo, paráda, jsou tady, vezmu si teda sebou nějaký dřevo. Dřevo, dřevo. A oh shit, takových věcí. Vlna, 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 tady je nějaká. Fajn, takže raz, dva. Raz, dva. Super, postel máme. Potom si udělám asi tady ten kabinet. Ty udělám zase dva, jak mám nahoře. Takže potřebuju dvě čestky a okolo dřevo. Jedna česta, druhá česta. Takhle a takhle. Jo, a ještě potřebuju vlastně jednou to samý. Druhá. Shit. Už mám málo dřevíčka, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, takže ještě jednu. A takhle. Trošku mě mrzí, že ty bedside kabinety jsou vlastně jenom pro design, že když to placenu, tak to má ještě méně místa. Ještě méně místa než normální čestka. A ještě k tomu se to dělá z dvou čestek, takže je to zajímavá výroba určitě, ale... Ono v tom budou asi ještě nějaký věci se s tím dát dělat, ale to já jsem zatím ještě neobjevil. Když tak mi to můžete napsat, ale... A právě přišel Steny. Paráda. Takže... bedside máme, postel máme, co si ještě dáme? Ledničku si musíme dát, samozřejmě, fridge. Fridge. Fridge se dělá z čeho? Z bloku of iron, zase čestku a furnace. OK, takže zase čestku potřebujeme. Block of iron bych snad mohl nějaký mít. Jen 6, jo, tak to nevím, jestli bude stačit. Ale myslím, že to vyjde akorát úplně přesně, tak to bude hodně zajímavý. Možná, že mě donutíte i kopat, tož bude hodně zajímavý. Tak, tady mám nějakou lopatku, tu si vezmu sebou, to se bude hodit časem. A to si dám sem. Tak. Paráda. Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl. Jo, ledničku. He, už jsem si vzpomněl. Takže my budeme potřebovat ještě furnace a to se dělá nějak takhle. Ano. Takže tohle. Tohle a ono to vyjde úplně přesně, to si děláte srandu, nebo... Ne, ono mi bude jeden chybět, Bude mi jeden chybět blok, no, potřebuji jich 7. Her, nice. Doufám, že mám aspoň nějaký ingoty. Jo, mám ingotů dost, naštěstí. Oh, nice. Ještě že tak. Ještě že tak. Tak. Ježkej, oči mě se nějak nedaří dneska, všechno mě tady se plete. Co mě tam chybí? Čestka. Tak, a máme ledničku, paráda. Takže ještě jsem tady měl někde jednu takovou, jo, bát, to si taky vezmu určitě. Se taky může hodit. A tady jsem měl nějaký vybavení, ještě telku bych si mohl vzít. Mohl bych si vzít kouč. Já bych z toho chtěl totiž udělat takové jakoby hlavně obytný, aby to bylo. Sto. Tak. Tak
Takže bych z toho chtěl udělat spíš, jako aby to nebylo zas takový moc Minecraftový, tak bych z toho chtěl udělat takový jakoby obytný místo. Nebo obytný něco. Aby to prostě vypadalo jako fakt baráček, aby to nebylo prostě jenom skladiště plný čestek jako tady. No uvidíme, co z toho udělám. Musím nějak odepisovat, je tady nějak moc lidí. Lomeno RGTP, ostrov vody. Tak. Shit, kurva se vychází. Jo, tady. Paráda. Takže nejdřív placenu asi postel, tu si dám semka. A vedle ní si dám takhle ty bedsideky. Dobrý. Jo, a ještě bych teoreticky vlastně mohl si změnit nějak ten vzhled té postele. Zatím bych to nechal možná, i když ona tam je vlastně jedna ta suprová. Jo, tahle ta. O boží. Tak to si nechám tuhle, nebo si nějak změním tu druhý možná. Když to vypadá jině, jakože divně, když je to rozdílný, co? Tak to nechám takhle. A ledničku, ledničku si dáme, kde bude kuchyň, ty jo. Kde může být kuchyň? Tak kuchyň bude třeba tady k tomu rohu, kdybych placenul, tak si myslím, že zatím nikomu neublížím. Paráda. No. A koupelnu. Nemám tušení kam. No. Shit. Shit. Aha, tak koupelna nebude. Právě jsem koupelnu rozkopal, nebo je lak. To je taky druhá možnost. Jo, je lak. Paráda. To jsme přesně potřebovali. No. Ale postýlku máme, což je paráda. A nějak ty česky sem stejně potom dám. Když tady bude málo místa, tak udělám nějaký sklad nebo něco takového ve sklepě. A tak nějak, takže zatím bych to vybavení nechal. Počkat, ještě tu tohle sem teda placenu. Nějak. No. Těžko říct, kam to všechno dát. Ježkovi v oči. Když to nějak grybe hnusně. Takhle. Tečeš vodo. You need to have water source under the block, the butt. Aha. Aha. Hodně dobrý. Takže ono to i poteče, když pod tím bude voda. Zajímavý, to je pak jako ještě nějak domyslím. Tak. A ještě tady mám ty kouče a telku. To bych si mohl dát někam tady poblíž, třeba s... Fú, co já vím. Třeba s... Já teďka nevím, jak tu telku, ale... Aha, ona nejde plazma. To je škoda. Nejde plazmová televize? To by bylo jiný kafíčko. A s tímhle nic neudělám, to jenom budu přepínat, jo. No, tak to bych zatím sem nedával, to necháme bejt. Necháme tady tam takhle ten gauč a zatím bych se na barák vykašlal. A... Ach jo. Chtěl bych nějak asi na expit Pokémony. Takže si zajdeme do PCčka. I víš, se za mnou furt ještě portuje, to je paráda, protože potřebujeme happiness. Happiness se bude hodit. Tak, tady jsou nějaký počítači, takže si vezmeme Starly, určitě Mewa zatím vyhodíme.
To zatím nepotřebujeme. Potom si máme Sheldona a třeba ještě Kranidose. Já jdu teda ještě home na chvilenku a vezmu si věc, která se jmenuje. Jo, jsem tady správně. XP Char nebo Exp Char. A dáme ji třeba Starlině. A ještě jsem měl Lucky Egg někde, ne? Kam pak jsem ho vrazil? On ho má u sebe. On ho má u sebe Arcanine, jasně. Arcanine. Dobře, tak si vezmeme místo Archopsa Arcanina. A dáme to Torteře. Co já s tím? Leave me alone. Tak a teďka půjdeme asi na Warp Safari. Wow, zajímavá hudba se spustila. No, to mi tak nevadí, myslím, že to mám docela potichu oproti mýmu hlasu, takže aspoň pěkný podtext budeme mít. Kdyby vám to nějak vadilo, tak mi napište a já v příštím videu už to vypnu. Tak. A teď, kam pak půjdeme? To bych taky rád věděl, protože ona je noc, takže se budou, nebudou se spavnovat, co? Já nemůžu dát day, že ne? Ne. Já můžu akorát měnit počasí, si myslím, když jsem VIP, ale to je fuk. To nás teď nezajímá, takže jdeme na savanu třeba. Třeba tam najdeme nějakýho potvoráka. O, něco se semka spavne, takže v pohodě. Pojď sem. Pojď sem. No. Pojď sem, ty potvoro malá. Ještě ty lagy do toho, to je parádička potom. To je radost hrát. No, pohoda. A právě přišel Destrow a myslím, že i Ender. Endername je tady. Tak. Co teďka uděláme? Teďka tady kousneme Pikachua. Až ho to složí. A Starlit hezky levelne. 13, 14, 15, 16. Paráda. Double team. No, místo Growl si to zatím dám. Ono jinak. A už se dokonce i vyvíjí. To je paráda. To bylo fofr teda. To byl fofr. Takhle se XP fakt superově, když máte ty malý levely. Hlavně na ty evolvy. Tak. Uhni chlapé, nevidím na evolv. Starý via. Mám ve sklepě bose. Hodně dobrý. Takže vyhodíme starý vy, se ještě na to koukneme. Oh, hej, ta je úplně malinkatá, není pygmy? Ona je pygmy. Ha. Já jsem si říkal, že ta Starly byla malá. Hej, ale to je fakt malinkatá. To bude epický, až budu lítat na takovým malým ptáčkovi. No, lomeno home a koukneme se, jestli tam mám teda toho bose, nebo co to mlel. Tady chalan. Mně se teda nezdá, že bych tu nějakýho bose měl. Jívinka za náma hezky běhá, to je dobře. Já se kouknu, kolik už má happiness. 90, no, pěkně to nabejvá. Myslím, že za chvilku bude nějaký Evolve. V dnešním díle asi ještě ne, ale příště už by mohl být klidně Espeon nebo Umbreon. Takže rozhodně čekám nějaký fight v komentářích a prostě pokud tam bude víckrát Espeon, tak bude příště Espeon, pokud tam bude víckrát Umbreon, tak bude příště Umbreon. No, teďka jdeme ještě teda někoho jiného na expit. Takže počkat, proč dávám home? Já nechci home. Já chci Warp Safari. Zpět chci. Starlinku teda už máme jeden evolve, tak tu zatím necháme. Já bych tak nějak chtěl evolvnout všechny, aby nebyly ty jedničky. A zkusíme se kouknout třeba do Extreme Hills, to už je vlastně celkem jedno. Tak komu že jsem dal XP? Jo, Sheldonovi. A abych chtěl spíš toho Kranidose možná. Tak, takže víme, k čemu slouží Exp Share. Vlastně slouží k tomu,
že vlastně polovina, teď se nejsem jistý, jestli polovina nebo všechny XPčka jdou tomu Pokémonovi, který drží to Expšáre. Ale myslím si, že polovina to je, že jo. No, to je teďka fuk. Já zkusím tady zmlátit třeba nějakýho velkého levla, by to chtělo. Tady toho Klinka. Pojď Klinku, pojď, pojď, pojď. Kousni ho, šup. Ale no tak. No, paráda. Trefil jsem se. Tak, fight, Leafstorm by mohlo být zajímavý. Uvidíme, co to s Klingem udělá. Wasn't very effective, ale zabilo ho to. Takže účel splněn. Ale koukám, že Kranidusovi to nic nepřidalo. Ani level, ty brďo. Tak to chce nějaký pořádný level, aspoň. Nevím, kolikátku už. Mačok. No samozřejmě furt je výhodnější XP s tím Pokémonem, ale já vzhledem k tomu, že chci pak dělat ty EVSka, tak by to bylo dost nepraktický. Tak tady Tyrogua. Zkusíme. A fajn, teď jo, Kranidos je 18, 19. Scary Face, tak to dáme místo třeba s Focus Energy. Yes. A ještě někoho bychom mohli sundat, co? Já bych byl rád, kdyby se ten Kranidos vyvinul, ale já nemám tušení ani páru. Na kterém levelu on se teďka momentálně vyvíjí. To bych se musel kouknout, ale to bychom zase zdržovali docela. Tak ho tady earthquakeneme Machoka. Uvidíme. Já myslím, že už mu moc nezbývá, takže pohoda. To bude pohodička. Tak. No, to bychom měli. Ty jo, teď přemýšlím, jestli fakt nemám zkusit jednoho toho game leadera. No, game leader, game leader, game leader. Čas na to ještě celkem máme. No, no, jakž takž teda. Asi na to kašlem. Příště si myslím, že vám můžu slíbit, že půjdeme na jednoho z game leaderů, jestli tady nějaký zrovna bude. Ale příště už fakt by to chtělo. Takže já si skočím ještě domů a přečteme nějaký dopis, co vy na to. Dopisů tam mám fakt dost nepřečtených. A někdo mi psal, že jsem taky ještě jeho dopis nepřečetl, protože ono jich je tam fakt moc. A kdybych měl přečíst všechny, tak je to zase na hrozně dlouho. Takže já vemu ráno. Euro za